nejlepší cizinec uplynulé sezóny. Já jsem mladý kluk, musím makat a každý den dávat všechno pro to, aby co jsem ukázal dneska, velmi jsem rád za to, ale musím pokračovat dál. Trofej pro Kangu, doufám, že ji předáte. Jo, já mu dám to. On je důležitý hráč pro nás. Je to vidět na hřišti, má svoje kvalitu. Jenom co bych dneska přidal do 3 gólových šancích nebo do 4 vlastně a byl z toho jenom jeden bod, takže kdyby jsme dneska byli přesnější, tak měl třeba ty asistenty 3, takže myslím, že to byl skvělý výkon od něj, stejně jako celého mužstva a jenom škoda, že těch bodů nemá víc, ale dneska to není jeho vina. Nejlepším cizincem uplynulé sezóny je Nikolaj Stanču. Tak, Niko Stanču je vítězem. Já jenom řeknu, že na druhém místě skončil Gvelor Kanga a třetí Petar Musa. Niko, congratulations. Děkuji. Čeština je OK? Můžeme se bavit česky nebo radši anglicky? Čeština rozumím hodně a mluvím trošku. Trošku. Ale mě ne. Lepší anglicky. Tomuhle pánovi by si stejně nerozuměl, protože ten neumí ani česky. Jsem atyp takové. So you're the best foreign player in a Czech league. How important is this award for you? It's nice to receive awards, but I think the most important was the title, because football is not a sport like individual sport. So the most important is the team. So of course the award is nice, but even if I don't take it, I'm more happy for the title. So that's the most important. That was first season for you in Slavia. Was it better, finally, than you have imagined before the start? Yes, much better, because we also play in Champions League group stage. We take the title. We had a fantastic season, so I cannot wish nothing more. Uh-huh. Já doufám, že všichni mluvíme anglicky, ne? Everybody speaks English in the audience, everybody speaks English here. Může to almost everybody instead of this guy. Může to někdo přeložit už, Hergot? No. Tak já přeložím, jenom takový výcuc udělám pro tebe. Říkal, no. O mně mluvil něco? Jsem moc rád, že jsem přišel do tohle prestižního pořadu se skvělým moderátorem, který je velmi vtipný. Děkuju, díky. Si to ocenění. Thank you. Can you compare the celebrations in Romania, in Belgium and here in Prague? For sure. Was it wild night? This one was the better. Yeah? Yeah. Are you also tired? Yeah, hodně unavený. Tomuhle si rozuměl, ne? No, že je unavené, to jsem jediný rozuměl. Aha. A co jsi to ptal něco? Ne, pozor, tak já jenom vysvětlím, tam budou titulky potom při vysílání. Aha. A jinak všichni rozumíme, tak jo, jako tak. Nemá asi smysl, já ti opak řeknu. To pak mě to potom řekneš, ale něco říkám, bylo něco s celebrito. Ne, to je celebration, to jsou oslavy. Aha, jo, tak to nic. Jestli to chceš s titulkama, tak musíš si sednout, jak sedějí lidi, protože ty titulky jsou tady. Niko, what can you say about this guy? I mean your coach. He's the main reason why I'm here in Slavia. If he wasn't for him, I wouldn't come back. And I say also to him, when we speak, that he's the only
I mean, he's the trainer who make me a complete player. Mm-hmm. I mean, I change a lot from what I used to play before and how I play now. Also, my physical condition, it's getting better and better. I have more duels won, and for one guy with my height, it's difficult, but I improve also this this chapter, I don't know how to say the word. Mm-hmm. So I think I just want to say thank you, because I think today I'm a better player because of him. Thank you from Niko to Jindřich Trpišovský. Láďo, možná se můžeš zapojit do té debaty, ne, se svojí angličtinou, jako. Já musím pochválit teda Láďu, do toho skočím. Včera jsme seděli u stolu a přišel Petr Olenka a Ibrahim Traoré a přišli za sebou, on spustil na Ibru francouzsky a hned vedle na Olího anglicky a skákal vlastně, mluvil s náma česky, s nima anglicky a s nima francouzsky a to jsem teda koukal. Měl jsem trošku prosečka v sobě, jak to je jednoduše. Takže litr slovníků a ono to jde. On možná i Petr by se rozmluvil. Jako já bych se právě chtěl zeptat, ale Láďo, asi seš první, jak se zeptej teď. No, I just want to thank you, Niko, that he's played for Slavia. He's in a great form, I think, you know, and he really helped us a lot. And always, been, if you need to win the title, so... You need the players that makes the difference, and he's making the difference. So. Okay. So it's a great season, and congratulations for the thank you so much for winning this trophy. Já ti taky and the championship, of course. Už je to všechno, kurňa. Petře, my o tobě víme a ty se tím netajíš, že jsi ano. Takový přísnější tak na cizince. Jsem hodně přísnej a zrovna musíme, teď jsme se potom bavili, že i Kanga už v mých očích je sympatičtější, už je takový, nevím, jestli česká kabina ho probrala, protože na rovinu říkám, že se mi zdá, že i kabina se trošku zvedla ve Spartě nebo zlepšila, přišlo mi to tak, nevím, nemám zákulisí. Takže i Kangu, neříkám, že ho úplně k těm cizincům jako nejoblíbenějším, ale Stanču prostě tím, jak hraje pro Slávy, jaký góly připravuje těm útočníkům, to je nádhera. Takže já Stanču a chválím moc a mě se líbí. Jen tak dál, jo, seš dobré. Málo o kom já řeknu, že je dobré. Oni nerozumí, jo. Rozumí, jen... rozumí. You understand him. Most of them. Díky. On si myslí o nás dlo, že jsme nějací kuchaři. Nejlepším cizincem sezóny je Niko Stanču.